střih! Ne, to už bylo. Přátelé, je tady další díl knižních agentů, tentokrát s Mikym. Čau. Ahoj. Myslím tě, nejdřív taková jako drobnost, víš? Všechno v pořádku. Takže můžeme pokračovat. Ahoj, jsem tu zas a znova a dneska bych vám chtěl ukázat knížku Makanudo. Makanudo je knížka od argentinského spisovatele Linierse a je to vlastně knížka kreslených komiksů. Na mátku vyberu třeba tuto stranu. Makanudo je spousta dílů. Mám tu jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku, šestku, sedmičku, osmičku, devítku, desítku a taky jedenáctku. Myslím si, že pokud si začnete Makanudo číst, tak vás chytne a nepustí a budete doufat, že vyjde třeba 12. díl. Doporučuju tuto knížku a těším se na příště. Ahoj! A jak jsi ty četl o prázdninách? Musel jsi se toto trošku nutit, nebo? Ani moc ne. Tak vidím tady jako hlu knížek, celkem 4, kde všechny budeme dneska recenzovat. 3 z nich, protože tuhle budeme recenzovat jako audioknihu. No tak to je specialitka pro dnešní den. Přátelé, pojďme do toho. Recenzovat budeme teda dneska celkem 4 knížky. Kterou začneme? Začneme touhle knížkou Stopařův průvodce galaxií od Douglase Adamse. Stopařův průvodce galaxií. No tak nejdřív mi řekni, prosím tě, jak si ti to četlo, jo? Jestli jedním dechem, anebo si do toho musel nutit, prý je to jako klasika, že jo? Tak, u téhle knížky jsem nejdřív viděl film a ten mě velice zaujal, tak jsem ji začal číst. A hodně věcí z knížky se filmu podobá, ale jsou tam i některé věci navíc. A když to porovnáš knížka versus film, většinou když lidé porovnávají tyhle dvě věci, říkají, knížka je samozřejmě 10x, 100x lepší. Knížka samozřejmě 10x, 100x lepší. No tak výborně, tak přesně takhle jsem si to představoval. Počkej, já jsem teďka otevřel tu knížku na úplně náhodných stránkách a tam je vždycky jako výňatek z toho, jak si stopařová průvodce, říkám to správně? Přesně tak. Jo, počkej. Tak to jsou ty řádky psané takhle tou kurzívou, jo? Mhm. No a ten stopařův průvodce teda jako, když samozřejmě dlouhá jako část, nebo číslo, ale ta vždycky jako ta část vypráví o tom, jako jak to v galaxii vypadá, nebo? A jak v ní jakoby přežít jako stopař třeba. No a nějací mimozemšťané jako nepřátelští prostě mimozemšťané tam nejsou? Třeba takový nepřátelští mimozemšťané vůči stopařům jsou vogoni. Vogoni? Vogoni. Vogoni. A to vypadají trochu jako slimáci takový. A... Počkej, jak to můžeš vidět, tady není jediný obrázek. Bylo to tak podle filmu. Jde takhle, tak to jo. A tady je to taky trochu popsané. A vogoni taky píšou poezii, která je proslula jako třetí nejhorší poezie ve vesmíru. Jen tak pro zajímavost, druhá nejhorší poezie je Asgatů z planety Kryja a král jejich básníků se jmenoval Chrochtos nadýmalý. A nejhorší poezie, jaká byla kdy napsána ve vesmíru, tak tu psala Paul Nancy Millstone Jenningsova z Greenbridge v hrabství Essex v Anglii, která zanikla při skáze země. No tak stejně jsme prostě nejlepší. U nás na zemi máme tu nejhorší vlastně poezii, no, to je smutný. Na mě ten námět působí tak, že je to vlastně docela děsivá knížka, která jako mimozemšťané zničí planetu. Co je to jako za žánr? Je to... Sci-fi komedie. Sci-fi komedie, takže ti mimozemšťané jsou trošku vtipní aspoň. Spíš ten stopařův průvodce. Knížka má 130 asi 9 stráneček, za kterou si přečet. Myslím, že za necelý týden. Za necelý týden, tak to je dobrý výkon. No, pojďme na hodnocení. Stopařův průvodce galaxií, Mik, tak pojď na to. Co bys dal téhle knížce? 1 až 5, jednička výborná, 5. To je hodně špatný výkon. Nedostatečná. Takže stopařův průvodce po galaxii uděluji, chvilka na 5, jedničku. Počkej, já jsem neudělal virgule, ještě jednou. Stopařovou průvodce po galaxii uděluji jedničku! Tím pádem jsem hodně zvědavý, co přihraješ tady k těm ostatním knížečkám, protože doufám, že to nebudou samé jedničky, protože pak se nám to hrozně těžko nutí. Takže, pojďme na další knížku. Tato kniha se jmenuje Přihraj Carlosy a je to od autora Juliuse Belana. Přihraj! Carlosy! Takže hádám, že hlavní postavou je Carlos, to bude asi tenhle na tom obrázku, ne? S tím fotbalovým, to je čutávista pravděpodobně. Jmenuji se Carlos Alvarez a bydlí v urugvajské vesničce, která je u moře, ale je z hrozně chudé rodiny a jeho otec je rybář a máma pracuje doma. A on si taky přivydělává v restauraci
jakož to číšníky, jakoby. A s klukama vždycky chodí na pláž a hrajou tam fotbal a jeho snem je se stát fotbalistou. A jednou do té jeho vesnice přijde majitel klubu Modří gepardi a Carlos mu zachrání život tím, že ho zachrání z vody, kde se topí. A potom ten majitel si všimne, jak je dobrý ve fotbale a tak ho přijme. Takže je to vlastně taková knížka o splněném přání. Mm-hmm. No a jak se mu potom daří v tom klubu, to už tam není? Je. Je to tam, no dobře, tak to už nebudeme možná prozrazovat, viď? Jak se ti to četlo? Četl jsem to hodně rychle, měl jsem to za 3 dny. Za 3 dny si to měl přečtené, jo? A potom existuje ještě druhý díl, ten se jmenuje Dej gol, Carlosy. Ten jsem přečet za 4 dny, takže oba dva díly vlastně za necelý týden. Michy, 2 díly za 7 dní, to znamená, že ta knížka musí být naprosto senzační. Čím tě tak zaujala? Zaprvé jsem sám fotbalista a z druhé je vidět, že autor hodně fotbalu rozumí a celkově se mi líbil ten příběh. A potom ještě jakoby v té knize jsou třeba zápasy popsány takto, jsou tam minuty a u každé minuty je napsáno, co se v tu chvíli stalo. Kdo dal gol, kdo byl fauloval, kdo fauloval a tak. Pojďme tady hodnotit, co ty na to? Tak jo. Takže knížce Přihraj Carlosy dávám... Pam, pam, pšš! Jedničku! Tak máme tady další jedničku, tak to vypadá na trošku plechtu mezi těmito dvěma knížkami v tuto chvíli. Ovšem nevadí, my tady máme ještě další 2, z čehož jedna je teda audiokniha, tu si necháme na závěr. Pojďme dát tady tuhle knížečku. Takže mám tady knihu Podivný případ se psem. To vypadá na detektivku. Od Marka Hedona. Podivný případ se psem. Ten příběh vypráví o chlapci, který se jmenuje Christopher a on je autista. A když jeho sousedky psa zabijou, tak on se snaží vypátrat, kdo ho zabil. A v té knižce je nádherně popsaný, jak autisti vnímají svět a tak. Je hrozně chytrý a třeba číslování v těch kapitolách je podle prvočísel. A každá druhá kapitola je jakoby o jeho životě a ty ostatní kapitoly vlastně vypráví ten děj. Jo takhle, takže mezi tím se jako seznamujeme blíž s tou hlavní postavou, která se jmenuje jak? Christopher. Christopher. S Christopherem a tak pokračuje ten příběh zase chviličku. Jo. Musím říct, ještě jedna věc mě teda zaujala na té knížce, alespoň tom přebalu, jo. Protože nahlédl jsem do ní jenom samozřejmě jen tak zkusmo. Tak tady vidím vidle, které jsou úplně celé od krve, pro boha! Tak ty tam jsou, protože těmi vidlemi byl zapíchnutý pes. To ne. Takovou knížku a čisté budu podcházet. Pojďme na hodnocení. Takže Podivnému případu se psem od Marka Hedona dávám... Počkej, musím vymyslet, co udělám teďka. Tak už jim. 2, protože podle mě ta kniha je spíš pro starší čtenáře. Mě samotného bavila, ale pro mladší věkovou kategorii je podle mě nevhodná. OK, to zní dobře, takže tady máme 1, 1, 2 a jako poslední jsme si schovali jaksi audioknihu, my tady máme tedy reálnou knihu, ovšem ty jsi, Miky, to poslouchal jako audioknihu. Audio pokud neznáte audioknihy, tak to jsou zkrátka načtené knížky přesně podle toho originálu. Tak prosím tě, to je taková trošku specialitka, čili tu knížku držíme jenom jako rekvizitu v tuhle chvíli, jo. Standa Adum Hrubzy, to je ta knížka, o které je celou dobu řeč, kterou tady Miky poslouchal jako audioknížku od Arnošta Goldflama. A jak se ti to poslouchalo? Míněno třeba, jak je to namluvené tím hlasem? Takže ta kniha, je to vlastně horor pro děti. Mně moc strašidelný nepřišel, ale myslím, že mladším čtenářům by mohlo. Mm-hmm. A ta kniha vlastně vypráví o tom, že Standa se svojí rodinou žijou v bytě a nastěhují se k ním manželé, pár. A to jsou zločinci, oni jim řeknou, že jsou zločinci, že zabíjí lidi a tak. A když se to zjistí, tak oni se snaží uprchnout oknem, ale ty dva, ten pár, je chytí a potom je spoutají ve svém bytě. Ajdejdejdejdej. Kdo to namluvil tu knížku, tu audio knihu, to víš? Už se nepamatuju, ale vím, že tam sám vystupoval Arnošt Goldflam a Standu zase namluvil jeho syn.
Miky, napadá mě otázka, jo. Ty jsi říkal tohle, jedinou si poslouchal jako audioknížko. Je to pro tebe zábavnější poslouchat knihu nebo ji takhle jako číst, mít je u sebe reálně takhle listovat těmi stránkami? Pro mě je zábavnější tu knihu číst sám. Určitě číst, jo. A rád i posloucháš teda ty knížky? Když ta audiokniha je, tak si ji poslechnu. No a vy si můžete poslechnout audioknížku taky. Nebo vlastně tak trošku na nečisto, protože i v našem vysílání, jak na Rádiu Junior nebo na Českém rozhlase, máme i takové takzvané četby na pokračování nebo rozhlasové hry, což je vlastně něco jako taková audioknížka. Tak to vyzkoušejte. No a podle toho se můžete rozhodnout, jestli by vás bavilo poslouchat audioknížky. No, je to tak. Pojďme na hodnocení. Standa a Dům hrůzy. Já jsem z toho vyděšený už teď, z toho hodnocení. Pojď. Takže této knize uděluji. Miky! Dvojku! Dvojku, jo. Čověče. Takže audio knížka dostává dvojku, jo. Tady máme rozuzlení. Takže pozor. Dvojka, dvojka, jednička a jednička. Ale ty kamaráde, já jsem z toho dneska už úplně vyčerpaný. Taky. No ale musíme se prostě donutit ještě k jednomu výkonu. K čemu? Musím ještě zhodnotit všechny knížky dohromady, která je nejlepší. Dáme to energicky. Jo. Závěrečné hodnocení! Jako vždycky závěr našeho videa patří hodnocení všech knížek dohromady a jde o to vyhlásit, jak se tu nejlepší, nebo tu, kterou byste doporučili jako první, kterou by měli naši posluchači, diváci začít číst. Tak jo, takže podle hodnocení tak z toho vychází, že první místo může získat jedna z těchto knížek a já bych to dal jíhle. Je to tak, takže ten stopařův průvodce galaxií. Přátelé, máme tady dnešního výherce. Pokud se chystáte číst nějakou knížku, tak podle Mikyho byste mohli začít právě touhle, protože vás bude bavit. Říkám to správně, Miky? Přesně tak. Jo, souhlasí se mnou. Vidíte? Takže mám pravdu. Mám vždycky pravdu. Kde je ta stovka? Jsi mi to vzal? Přátelé, pokud byste chtěli vědět, která knížka je nejvíc trendy, tak sledujte právě knižní agenty. S Mikym, s Amy, s Pepou a třeba i se mnou. Čau, tak zase příště. Jo, ahoj.